Zdravím všechny dámy, paní slečny a začínající kutily a dnes tedy i zručné řemeslníky, protože si ukážeme, jakým způsobem se dá velice snadno, rychle a hlavně efektivně sanovat například takovýhle plot nebo zítka. Tohle znáte asi určitě každý, protože většinou v létě, kdy chceme, aby ta zítka vypadala pěkně, tak to nahodíme a ono to pěkně do dalšího roku zase opadá. Ovšem důležitý je, když budete sanovat, nejenom dodržet správný postup, ale hlavně vybrat ten správný materiál. První, co musíme udělat, je očistit tu omítku od té opadající omítky, to musí všechno pryč, aby ten povrch byl čistý a zbaven veškerých nečistot. Když máme očištěný ten plot, vezmeme vodu, štětku a důkladně navlhčíme. To je jedna varianta a pokud máte hadici, tak si dáme takovýto rosení a tím to pěkně navlhčíme. Hydrofobní omítky se dají použít nejenom v exteriéru, ale i v interiéru, ale to, co musím zmínit, je paropropustnost, a to 100%, což znamená, že tu stěnu nikdy nezavřeme a bude pořád dýchat. Jako druhý krok naneseme takzvaný špric. Dneska už se dá koupit, je to v podstatě cementový mlíko a pomocí štětky takhle našpricujeme. Je to důležitá vrstva proto, aby se sjednotila ta plocha a potom ta hydrofobní omítka dobře přilnula k tomu podkladu. Když máme našpricováno, necháme důkladně proschnout. Ideálně tak 1 až 2 hodinky a můžeme se pustit do dalšího kroku. Tady je teď úplně krásně vidět, jak ta spodní část je pořád vlhká, protože to je ten problém, proč opadává omítka. Dříve si nikdo nelámal hlavu nějakou hydroizolací a vlastně ta zemní vlhkost se natahuje pěkně do té stěny. A proto tady je to ještě vlhký, tady už je to suchý a to je hlavní důvod, proč potom jakákoliv omítka opadá. Proto budeme sanovat hydrofobní omítkou. Důležité je vzít si rukavice a brýle, to je z hlediska bezpečnosti. Vždycky je důležité si přečíst na obalu přesné množství záměsové vody. Tady je to 4 až 4,7 litrů vody. Otevřeme pytel a nasypeme celé množství. Dobrý je si vzít právě nějaký kalfas, kam se vejde celý pytel. Tím pádem je jasné, že máte dobrý mísící poměr. Nikdy do směsi nepřidáváme nic jiného. Když se teď podíváte, tak ta voda se válí tak po té směsi. To znamená, že tady už je vidět, jak to opravdu odpuzuje vodu. Jak je to 100% vodě odolný. A teď je důležité směs pořádně promíchat. Jo? Zhruba tak 5 minut mícháme. Ono to vypadá, že se to nespojí, ale věřte, spojí se to. Teď to má skvělou konzistenci. Necháme 5 minut odstát a znovu pořádně promícháme. Teď si hodíme takzvaný platle, což znamená po 1,5 metru naházíme svisle, takový pasy, který strhneme vodováhou do roviny, necháme trošku zavadnout a do nich potom budeme stahovat celou tu plochu. Hladítkem trošku porovnáme, ale netlačíme, protože bychom si tam udělali do toho zbytečně díry. Ty platle si necháme teď zavadnout a mezi tím využijeme ten čas na to, že zapravíme tady ty větší díry, to znamená, že je prohodíme. Ta omítka se zatáčí běžným způsobem jako cementový omítky, co znamená v mém případě tady takováhle oranžová houba. Trošku navlhčíme a zatočíme. Ta sanační omítka se dá nanášet ve 3 vrstvách a to je maximum. V našem případě to uděláme teď na 2 kroky. To znamená, hodíme si základ, to jsou 2/3 té omítky, pak to stáhneme ještě pomocí nerezového hladítka, aby tam ta vrstva nepřečnívala přes tu naši finální. Musíme toho mít ty 2/3. Vždycky si udělejte plochu, kterou stihnete stáhnout, aby vám to nepřečnívalo, abyste to neměli potom hrbatý. Takže vždycky si uděláme takhle 1,5 metru pruh a ten je dobrý dodělat celý, aby se nenapojoval. Teď je potřeba vzít perlinku neboli sklo laminátovou síť a tu do té poslední třetiny vmáčkneme. Teď už zbývá jenom dohodit tu poslední vrstvu, strhneme případně latí, necháme mírně zavadnout a na finále zatočíme houbou. Po zatočení necháme omítko důkladně proschnout a pokud chcete opatřit ještě nátěrem, musíme počkat minimálně 3 týdny. Šel jsem se po práci hned rovnou trošku osvěžit a jedno důležité upozornění na závěr, nikdy to nedělejte za teplo od kolem 32 nebo 36 stupňů, rozhodně ideální doba je třeba na podzim a raději ne na přímém slunci, ale taky za deště a za velkého větru bych to nedělal. Jinak hydrofobní malta se dá použít třeba na sanaci bazénu, tak ať se vám dobře sanuje a zase příště na minutku.